moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V tom dnešním se podíváme na jednu z nejpokládanějších otázek, které dostávám jak na YouTube, tak i na svém Instagramu. Kazí používání placené reklamy organický dosah vašich dalších příspěvků? Ještě předtím, než na otázku odpovím, vás ale poprosím jako ostatně vždycky o like tohohle videa. Uspokojíme tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí, takže předem díky moc. Nejdříve si dáme nějaký příklad pro ty z vás, kteří se s otázkou v názvu tohoto videa ještě nesetkali, nebo se jí na svém Instagramovém profilu ještě nezabývali. Dejme tomu, že každý týden přidáte na Instagram 3 příspěvky. Každý z nich osloví, aby se to dobře počítalo, 1000 lidí, což znamená 1000 lidí ho reálně uvidí, ať už ze základny vašich sledujících, nebo, doufejme, je uvidí i úplně nové publikum, které vás ještě nesleduje. 1000 zhlédnutí je tedy nějaký váš standard. Vy si ale řeknete, že máte pár korun k dobru a že chcete, aby nějaký váš příspěvek vidělo více lidí. Takže se na Instagramu klasicky pod tlačítkem propagovat příspěvek zaplatíte reklamu a zasponzorujete tak nějaký váš oblíbený příspěvek. Tento příspěvek pak dosáhne místo obvyklých 1000 zhlédnutí třeba 50 000 zhlédnutí a nejenom to. Protože skrze tento příspěvek přichází na profil mnohem více lidí, mnohem více jich také překlikne na vašem profilu i na nové příspěvky a tím zvýší počet zobrazení nebo zhlédnutí i jim. Celý profil tak má ve výsledku mnohem vyšší dosah. No jenomže, co když se pak rozhodnete, že už dále placenou reklamu na daný příspěvek nechcete a vypnete ji? Tady právě přichází na řadu jeden z největších hoaxů nebo fám ohledně Instagramu, který mezi lidmi neúnavně koluje už roky, ačkoliv není vůbec založený na pravdě. Teorie většiny lidí nebo občas i expertů na Instagram je, že vaše příspěvky už nikdy nebudou mít takové dosahy jako předtím. Pokud měli před spuštěním reklamy 1000 zhlédnutí, nyní získají třeba 500 zhlédnutí a víc ne. Je to pravda nebo ne? No už jsem to vlastně prozradila. Pravda to není, ale pojďme si to trošku více rozebrat. Za prvé, tím, že si zaplatíte reklamu a získáte vyšší dosahy, si na vysoké dosahy zvyknete a tak vám po jejím vypnutí bude připadat, že máte dosahů najednou méně než před spuštěním reklamy, i když to tak reálně není. Hodně lidí si dosahy jinými slovy ani neskontroluje a vychází tady jen ze svého pocitu, že mají dosahy nižší než před spuštěním reklamy, i když to reálně není vůbec pravda. Dosahy se jen logicky vrátily na nějaký základ, a ne na 5, 10 nebo klidně 20násobek, na který jste si během spuštění reklamy zvykli a tak máte pocit, že je s vašimi dosahy něco špatně, i když jen jednoduše už nečerpáte benefity vysokých dosahů, splacené reklamy a jste na své normě. Za druhý, Instagram po každém příspěvku vyhodnocuje, jestli je váš obsah dobrý nebo ne a na základě toho vám buď to udělí vysoký dosah nebo ne. Co to znamená? Pokud jste nikdy neměli na příspěvcích reklamu, mohlo se stát, že jeden příspěvek získal obrovský dosah a spousty zhlédnutí a druhý málo. Protože jste s reklamou nepracovali, uvažovali jste ale logicky a pravděpodobně jste si řekli, tak ten první příspěvek s hodně lajky, velkým dosahem a tak dále se asi mým sledujícím líbil více. A naopak ten s menším dosahem a méně lajky se jim líbil méně. To se stává. Zkusím se z toho poučit a příště se inspirovat při tvorbě svých nových příspěvků, hlavně těmi, které se vedou dobře. Nicméně pokud si zaplatíte reklamu a váš sponzorovaný příspěvek má tedy logicky obrovský zaplacený dosah a vaše další 2 nebo 3 nepodpořený příspěvky se vedou mizerně, svedete to hned na reklamu a neřeknete si, že by to mohlo být třeba tím, že se lidem zkrátka tolik nelíbily. A nakonec, za třetí, proč byste tu reklamu vůbec vypínali? Pokud se bojíte, že vám po spuštění reklamy a jejím vypnutí klesnou dosahy, tak ji prostě nikdy nevypínejte. Přijde vám to jako šílenost? A proč? Na můj profil v nějaké kapacitě jedou reklamy pořád. Proč? No protože jsem podnikatelka a tak se nechci spoléhat jen na organický dosah na platformě, kde jsem zadarmo a která mi tedy nic nedluží a může kdykoliv měnit svůj algoritmus. Místo toho si velmi ráda každý den zaplatím určitou částku, kterou si samozřejmě mohu dovolit a tím své dosahy dlouhodobě, spolehlivě a vypočitatelně zvýším na číslo, se kterým budu spokojená. To, že na to nemáte peníze, pak není argument, nebo, abych byla trošku milejší, problém. Když jsem začínala a své podnikání financovala penězi z brigády, zaplatila jsem si na svém Instagramu alespoň reklamu za 40 korun denně, což je méně než jedno kafe a může si to dovolit každý. Pokud ne, asi by neměl podnikat a měl by si taky najít nejdřív brigádu. No a dnes, když už mé podnikání slušně vydělává, do reklamy investuju měsíčně kdekoliv mezi 25 a 50 000 korunami měsíčně. Pokud chcete placenou reklamu na Instagramu využívat a zvýšit tak své dosahy, nebojte se, nemusíte se jí bát.
vám ani vašim dosahům neuškodí. Ale nebojte si ji ani nechat spuštěnou dlouhodobě, ideálně každý den. Nemusíte do ní investovat peníze, které nemáte. Odpusťte si denně jedno kafe a uvidíte, že váš profil a vaše podnikání poroste rychleji. A i když to nebude tak velká rychlost, jako kdybyste do reklamy investovali třeba 50 000 korun měsíčně, každá koruna se počítá a každý nový sledující představuje dalšího potenciálního klienta nebo zákazníka, díky kterému zvýšíte svůj zisk. Tak jen do toho. A pokud potřebujete s rozjezdem vašeho podnikání na Instagramu a se získáváním klientů nebo zákazníků pomoc, začněte tím, že si pustíte můj videotrénink zdarma na adrese www.kursprodejenainsta.cz. A jestli se vám dnešní video líbilo, dejte mu taky like, okomentujte ho třeba s tím, o čem by mělo být video příští, a taky nezapomeňte ani na odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!